Tak my gratulujeme domácím vítězství samozřejmě. Asi jsme oba trenéři rádi, že se konečně hraje, že jsme se po dlouhé době dostali do hry. A když to budu hodnotit v globálu, tak na to, že se tak dlouho nehrálo, tak jsem viděl velmi, velmi kvalitní pohledný utkání. A když to budu hodnotit vyložit z naší strany, jak jsme zklamali s výsledkem, že jsme měli problémy, kolaps ve druhé třetině, ale třetí třetinu jsme odehráli, si myslím, výborně, že jsme domácí nepouštěli moc do ničeho, nevybavu si úplně přesně, kolik měli střel, ale pak jsme udělali prostě fatální chybu a zkazili si zápas. Tak jsme rádi dneska za tři body. Jak říkal kolega, bylo to výborné utkání na to, že se tak dlouho nehrálo, tak kromě prvních třeba pěti minut, kdy tam nějaká ta nervozita byla cítit, a tak si myslím, že se to pak ta hra srovnávala. Byl to vyrovnaný zápas, dobrý pohyb, výborný, šance na obou stranách a to štěstíčko se nakonec přiklonilo na naši stranu, takže jsme za to rádi. Konečně už se hraje, takže po této stránce spokojenost a kdyby mohli co nejdřív i diváci si tyhle ty zápasy užívat naživo.